Tady pan Odvárka, vidím vás, je to dobrý. Tohle je zajímavý příklad. Pythagorova věta má 24 slov. Očenáš má 66 slov. Archimedův zákon má 68 slov. Desatero přikázání má 179 slov. Americká deklarace nezávislosti má 1300 slov. Ústava Spojených států se všemi 27 dodatky má 7818 slov. A vyhláška Evropské unie o prodeji zelí má 26911 slov. Takže dá se říct, že je lehčí vytvářet fyzikální zákony, komunikovat s Bohem a založit Spojené státy, než v Evropské unii prodávat zelí. Protože teď je to období dárku, prosím vás pozor, nový typ podvodu na internetu v rámci inzerce, píše člověk, který má konkrétní zkušenost. Zaplatil jsem 150 euro za prostředek, který mi měl údajně zvětšit penis. Ty kurvy mi poslali lupu.